Ten kousek nemusíš zapínat, nebo už jim? Asi nemusíte. Tam. No chce se kouknout nahoru jet. Člověče, to teda hodně to sebralo. No sníh taky není žádnej, no. To sebralo hodně teda. To se nemusíte, já jsem se musel prdět, aby mi to pípalo. Jo. Hele, to je jenom pro záchrannou službu tohle, tak? Horská služba to má. Horskou službu. Jo, je. Ty to jsme potkali dneska, ne? Jo. Je to dřívý, jo. Jo, to se koukněte, no, to je. Já si všechno z těch popadaných strom, ne? No, to je tady to. To je to, co vykáceli tady a to ještě já, není všechno, ještě furt tam pracujou. Kdo by tohle to řekl, tohle mi jako blbec. To bych taky nečekal, z dálky to nevypadalo tolik. Člověče. A že tady na těch pár stromů nechalo, věď? No, to je taky zvláštní, no. To by trošku starší. Třeba až na Blejbergu, Marcel? No, jestli se tam dá dojet, jestli tam máme jet, asi tam nepojedem už. Co děláš jako? Já to nemůže. Ale tak musí koukat jako, tady to není jen tak. Tady je to ledovka, dělá. To není ledovka, tam byl prostě herb. Ano, tam byl herb. Jako jak jsem... No, tak takhle tady vypadá. Tady je teď udělaný ten novej ten. Aha. Na čiči, jak je tyko tady vidět, tam hoře ta... No tady vlastně všechno tady. No tady těch stromů ještě prostě je tady hromady. Čověče, to teda bylo. Hromady. Siberie jako bral. A dolů vlastně to stejný, to nevím to ještě. Ty lidi jdou vyžovat, to jsou všechno nějaký znížen. A tady to je jenom horská služba, no? Tady ledovka, Tome, bacha, mě to tady uklouzlo před chvílí. Ty jedeš jak za ním, jak to...